Ahoj, zdravím všechny ventilátory a větráky a dneska vás vítám u úplně prvního videa z Dead Trigger 2 a jdeme to hrát, hraju to poprvé, omlouvám se, že tady je vidět ten Facebook, ale to je jedno, aspoň doufám, že vůbec nevím, jak se to hraje, hraju to poprvé. Doufám, že se budete bavit tím, jak se tím budu já lekat. Jestli tam bude něco strašidelného a leknu se třeba. Dead Trigger 2. Tak, letějí tam kartoníky. Tohle to se water. Some water. Bring me some water. Okay. Okay. Promiňte, že u toho nebudu tak moc mluvit jako mluvím dřív videí. Wow. Protože se na to budu hodně soustředit. I have a bad feeling about this. Wow. Oh. To se nás to jako všimlo. Ono nás to vidělo. Vůbec. Takže první mise hotová. Jdeme pokračovat. Tohle to je úplně. Všechno počekám. Další už tady není. No. What the hell is this? No. Toma. I'm in trouble. Čím střílím? Já teďka vůbec nevím, čím střílím. Glad to see you here. Great. I've been stuck here for ages. Alright, let's roll. Follow me. I know a shortcut. Okay. Shit! Watch out! Já asi se střílí po pravém tlačí. Tak jo. It's closed. Hold on. No problem. Get ready for some trouble. Oh, come on. Jak tady prostě chodí. Shit. Proč mají zelený oči? All right, let's go. Doufám, že se vám tato série bude líbit. I wouldn't make it this far without you. That was close. Mission complete.
OK, zkusíme ještě jednu misi a pak to ukončíme, protože to nebude jen taková začáteční. Je to začáteční, takže si ještě chvilku počkejte. Tak já jsem zpátky a už to nabíhá a teď a už All right, let's go. Shit! Watch out! Co? Čím se kryju? Okay, let's take it to the right. Co to je? Co to je? To je normální. Mám se. Je náboj. Není to takové, jak jsem si to představoval. Ne. Co to bylo? Co to je všechno mizí? OK. Ne tady. Nejsou tady. Že ne? Jak jinak? To je prostě to zombice, co se vyčů. Come on. This is my last. No. Hey, glitch. Ale ty zvuky jsou hrozný. Vy s vámi bych se to stěšil. Jak se tam vrabe úplně dovnitř. OK. To je hrozný, to je hrozný. Čím se běhá? Jeď! Ne! Yes! Mise dokončená. A to je konec z tohohle videa. Doufám, že se vám toto video líbilo z Death Trigger 2. Udělali jsme dneska 3 mise, myslím, že jsme bez umření, dobrý jako, skvělý, a já se s vámi teda loučím a ahoj!